Samosy. Tato indická pochoutka je vynikající. Můžete se s ní setkat nejenom v Indii, ale v Pakistánu, v Nepálu, v Tibetu. My jsme udělali dneska pro váš recept brokolicové samosy, což není úplně obvyklý pro Indii, brokolice, ale je to výborný. Pojďte se podívat, jak se to dělá. Těsto si připravíme smícháním 300 g hladké mouky, 2 lžiček černuchy neboli koření zvaného černý kmín, 1,5 lžičky kuchyňské soli, 6 lžic rostlinného oleje a 1 decilitru vody. Těsto se musí hodně dobře promíchat a mělo by být tuší a nemělo by se lepit na ruce. Ideální je toto těsto si připravit dopředu a nechat ho proležet v chladu. Můžete si ho připravit i den dopředu. Náplň. Připravíme z 400 g oloupaných brambor, které rozkrájíme na kousky. Dále si připravíme půl brokolice, kterou omyjeme a také rozkrájíme na kousky. Obojí dáme vařit bez soli a vaříme to do měka zhruba 15 minut. Uvařenou zeleninu scedíme 1 lžičku římského kmínu a 1,5 lžičky koření zvaného pískavice neboli také řecké seno. Opražíme po dobu 2 minut na 2 lžících oleje. Pozor, ne moc prudka, protože pískavice by nám mohla nepříjemně zhořknout. Dále přidáme 2 lžičky směsí koření garam masala a 1 lžičku kurkumy a krátce koření osmahneme, aby se u něho nádherně rozvinula jeho chuť a vůně. Potom přidáme scezenou uvařenou zeleninu, 1 lžíci vody a 2 lžičky soli a dalších 5 minut za stálého míchání provaříme. Tím máme náplň hotovou a necháme ji schladnout. Připravené těsto si rozdělujeme na kousky zhruba velikosti vajíčka a rozválíme z něj placky, do kterých vkládáme připravenou náplň z brambor, brokolice a koření. Náplň zabalíme a okraje přehneme tímto tradičním indickým způsobem. Takto připravené samosy vkládáme do rozpáleného oleje a přibližně 5 minut smažíme. Aby se nám řádně propekly, musíme dát pozor, aby nebyl olej příliš rozpálený. Hotové samosy necháme okapat od přebytečného tuku na sýtku. V Indii se samosy podávají s různými druhy čatní, které se naučíme připravit v některém z dalších dílů. Čatní můžete pro tentokrát nahradit kečupem. Přeji vám dobrou chuť a připomínám, že veškeré zde použité koření máme k dispozici v naší prodejně koření od Antonína v Plzni nebo v našem internetovém obchodě na adrese www.korení.cz.